všichni tady fandí Lukášovi. To je špatně. Ty fandíš teda Davidovi. Ano. A Luktumu tady máme, takže ahoj, tady, tady fanoušek zdraví, fandí Davidovi. Fakt jo, tak se dí rájzu. Ne, tak to típnu, ne, netípnu. Tak ne, tak mu fandí, no, ale uvidíš, že vyhraju já. Tak... Dobře. Saď na něj. Tak čau. Tak děkujeme, máš ještě nějakou otázku? Ne, ne. Tak děkujeme za zavolání.